Ahoj, máme tady další den a dneska se chystáme do Bryce Canyonu. Předtím ale, než budeme poznávat krásy Bryce Canyonu, doufám, že nám zavolají z asistenční služby, protože včera večer nám praskla hadice, vzadu přívod do sprchy, do vodovodní baterie, takže jakmile pustíme vodní pumpu nebo jsme připojeni na venkovní přípojku, tak nám teče z auta voda. Volali jsme na asistenci, tam říkali, že v Bryce Canyonu by měli mít servisního partnera a že nám teďka ráno zavolají a dají vědět, kdy se tam máme stavit. Tak doufáme, že to bude dřív, než tam dojedeme. Takže vzhůru za dalším dobrodružstvím. Tak akorát jsme dorazili na dolní záchytné parkoviště u Bryce Canyonu. Teďka jsme tady nastudovali, jak tady jezdí shuttlebusy. Naplánovali jsme si jeden trail a balíme se a vyrážíme nahoru shuttlebusem. Bryce Canyon. Může se to vypadat, že je to další obyčejný kanion. Může, a teďka se podívejme. Není to obrovský a neuvěřitelný. To je prostě bomba tohle. To je prostě naprosto neuvěřitelný dílo zase. Wow. Co tomu říkáte? Naprosto dokonalý. Pecka. Tak, máme za sebou další den a dneska jsme se věnovali Bryce Canyonu. Bylo to perfektní, my jsme přijeli vlastně poměrně brzo ráno, protože jsme trošku doufali, že nám tady zajistí na dnešek servis toho auta, což se nestalo, ale nevadilo to, takže jsme si vzali dole shuttlebus, parkovali jsme na parkovišti hnedka u toho shuttlebusu, vyjeli jsme tady nahoru do parku, tam jsme si udělali krásný trail, trošku jsme se rozdělili, společně jsme šli Queen's Garden Trail, takový hezký sešup dolů a vyhlídka na ty skalní věže. Holky se potom vracely zpátky a my se synem jsme potom šli dál a šli jsme po Navajo Trail nebo Navajo Loop zpátky nahoru, což byl naprosto exkluzivní zážitek. Video jste ostatně viděli před chviličkou, takže moc pěkný. Na zítra máme už domluvený servis na opravu té vody ve sprše. Přímo ve Springdale, což je u Zionu, kam máme namířeno. Údajně hnedka před tím workshopem staví shuttlebus, takže bychom neměli být omezeni. Jsme tam domluveni ráno na 10. hodinu, hodíme jim tam auto a prý můžeme klidně vyrazit na traily a odpoledne si to auto vyzvednout. Tak uvidíme, jak to dopadne. Zatím tu teda zaklepu, byť tady teda jsem u plechového stolu, zaklepu, že asistence Cruise America, to je jejich travel assistance,
na mě působí velice dobře, fungujou, když slíbí, že zavolají, když slíbí, že když se domluvíme, že nám pošlou něco SMS-kou, pošlou SMS-kou, komunikují, nečeká se na té lince dlouho, je to paráda. Možná bych po této zkušenosti doporučil si kupovat SIM kartu nejen datovou, ale mít v posádce aspoň jednu SIM kartu, která má i hlasový tarif nějaký, nebo má možnost hlasového volání a SMSek. Asi by to fungovalo normálně i přes české číslo, ale zase by to stálo zbytečně moc peněz, takhle pořídit si datovou simku, která zároveň bude mít i volání. Možná to není špatná součást výbavy na cestu. Ostatně těch pár stovek jako v ceně toho celého výletu asi nehraje až takovou roli a máte větší jistotu, že se dovoláte. Nicméně ohledně SIM karet, ohledně telefonních tarifů, o tom asi v nějakém samostatném videu, kde bych chtěl s váma nasdílet nějaké nejčastější nebo nějaké tipy, které já tady za tu kratoučkou dobu jako nováček vlastně v půjčování obytných aut v Americe, tak které jsem tady nazbíral a které bych vám třeba zkusil předat. Tak jo, takže díky pro dnešek a uvidíme se zase zítra v Zionu.